Úspěchu se české B-barvy v Misánu dočkali už dnes, když Patrik Vostárek vyhrál závod třídy Superstop 600. 19-letý pražský jezdec Patrik Vostárek byl nejrychlejší už v kvalifikaci. Z první pozice proměnil ve vedení v závodě a brzy získal rozhodující náskok. Zopakoval tak své vítězství před 14 dny na Nürburgringu. Tak doplňky jsem se rozhodl brát, protože to ovoce, které vlastně si můžu kdekoliv koupit, tak neobsahuje celý to spektrum těch vitaminů, který já potřebuju, a proto vlastně užívám doplňky značky Nutrabona. K Nutrabonu jsem si vybral, protože mi doporučil můj přítel, a tak jsem ji vyzkoušel a hned vlastně po pár použití jsem zjistil, jak mi vyhovuje. Beru Revitin, Gelasil a Nutratin a ještě dietu občas. Revitin jsem si vybral kvůli tomu, protože to obsahuje všechny ty vitamíny. Pak dietu tu jsem si vybral, protože vlastně pro ten sport potřebuju všechny ty cukry a tu energii a zase potřebuju si udržovat nízkou váhu, tak to mi vyhovuje. A Gelasil, ten je zase pro mě výborný, protože když třeba na motorce spadnu a bolí mě klouby nebo cítím šlachy, tak mi určitě pomůže se rychle zregenerovat do dalšího závodu. Ten Nutratin, ten po něm se určitě cítím svěžejší a více klidnější do toho, na ty tréninky a tak všeobecně více energie mám. Rozhodl jsem se pro výrobky Nutrabona taky proto, protože má antidopingový test, který vlastně vyhovuje těm mým antidopingovým testům, a proto je můžu používat. V jediném dnešním odjetém závodě v brněnském programu ve Superštocích 600 startoval z nejlepší pozice Patrik Vostárek. Poslední zatáčka, Patrik Vostárek vyjíždí na prvním místě do cílové rovinky a Patrik Vostárek vítězí v tomto závodě! Patrik Vostárek zaznamenává třetí vítězství v řadě za sebou. Nejrychlejší kolo závodu zajel jeho vítěz Patrik Vostárek. Nejrychlejší kolo závodu 2:06.694, což je samozřejmě nový rekord Masarykova okruhu pro tuto třídu.